Takže čaute, já vás vítám u dalšího videa a dneska mi napsal kámo, že prý bychom mohli jít na tenis si zahrát. Takže tenisovou pálku jsem držel v ruce tak třikrát a tenis jsem nehrál v životě. Co ty, kdy jsi hrál tenis? Hrál jsi to někdy? Včera hrál tenis, a takže... Po čtvrtý, takže doufám, že mě naloží. A doufám, že se moc nestrapním, takže jsme na cestě. Budeme tam tak, jak to bylo, tak bude trvat. Půl hoďky cesta, máme tam kurt prej rezervovaný zadarmiko, což je pecička, rakety máme tady vypučí, kámoš, a uvidíme se tam, čau ves. No. To není půl hodiny. Nevím, 20 minut. No, přibližně. Takovým chillom, takovýhle chillovkou tam ven za chvíli. A ty mi píšeš, že jedu pro to. Já jsem dělal, co jsem ready, víš? Já jsem ready nebyl, no. No, já jsem přišel akorát domů, říkám, tak to, tak jsem tak něco sežral. Co jsi měl dobrýho? Ty vole, koupil jsem si taky teďko takový ty sušený, ty vole. Sušený. Já nevím, jak to je, na to napsal nějaký aktiv, vole, ono to je docela dobrý, vole. Jo, takový ty chlebíčky, no. Jsou kulatý nebo jsou čtverhratý? Oválný. Oválný. Nejsou... Pohodička, nejsou kulatý, nejsou oválný. Teda jsou oválný, nejsou čtverhratý. Jsou kulatý, či jsou oválný, jsou oválný. Kamám, ty mě dneska vyklepe, že to nebude možný. To bude moc kuda. A uvidíme, no. Prý půl hodiny říkal. 5 minut, hoši. 5 minut. Možná, no, těch 5 minut to bylo, no. A jo, tak hodinka dobrá, no, taková rychlá půl hodinka. Ok, malý, já jsem čekal, že to bude nějaký velký vodbar, který bude 1000 lidí aspoň a bude to trošku zajímavý, ale je to tady hezký, takový klídeček tady je, tady mám takhle v klidu hezky. Možná někdo ještě přijede se podívat a fouká tady dneska, fouká, tak doufám, že ten tenisák nebude zafoukávat někam, protože to by bylo hodně šílený. We go.
nám to vůbec nejde. Jak se to nehraje, to nezkoušejte. Že radši zůstanu u té kulturistiky. Protože tohle, to není pro mě. Jako možná trošku tréninku by to chtělo, ale... Tak by to šlo. Skoro tam dolít. Jenom skoro. Jdeme teďko zpátky na Mělník a jdeme k Honzovi a dáme nějakou gamesku ještě, zapaříme něco. Dneska mám takový chill den, odpočinkovej z toho všeho, stresu a cvičení a všeho. Takže dáme trošku odpočinek. Takže doufám, že mě nevyklepne jako teďko v tom tenisu, i když jsme si moc nezahráli. Když jsme si tak pinkali, jen tak jsem tam, jsme to pinkli, vy. No, že prej jo, takže možná tam hodím ještě tady do toho videa něco z toho Xboxu, jak to masíme a zatím. Tak jsme přijeli na Mělník a jdeme si dát ty UFCčka tady s Honzou a uvidíme, že mě moc nevyklepe. A? Tak jste to viděli, Děňa mi dal trojitý KO, ani jsem si neškrt, takže
Slibitým bokem vydal ještě kálu, že vůbec neviděl nic a stejně zbyl. Takže já doufám, že se video líbilo a budu se na vás těšit u dalšího takového videa. Čaute!